já jsem Matix a vítám vás u dnešního speciálu za 60 odběratelů. Moc vám za to děkuju a doufám, že to také bude pokračovat. A dneska budeme hrát hru World of Tanks. Jakož jsem to hrál, asi když mi bylo 7 let, tak jsem se rozhodl, že bych to mohl natočit znova, ale vůbec to nevím, takže to bude trošku sranda. A myslím, že bychom si mohli dát takový 3-4 bitvy a protože já to budu tak lamit, že asi to moc neužijete. Tak jo, my bychom mohli jít na to. Tak mám tady trojkový tank, T-70. Tak jdem na to. Chvilku počkáme. Jinak ten, kdo má klan, tak si mě může přidat. Jmenuji se tady normálně jako na YouTube Matix LP, takže tak chvilku počkáme. Tak. Doufám, že se to teda nebude moc sekat. Jo, dobrý. Tak, koho tady máme? Dobrý, mohli bychom to dát. Tak jo. Tak už se nám to tady odpočítává. Tak, tady už máme. Tak, na jaký jsme to mapě? Aha. Tady toho tanka jsem dneska vyzkoumal. A mně se líbí, tak. Aspoň, že to je trojka, ne už dvojka. Jsem měl samý dvojky. To a hned na začátku to je docela drahý. Jsem si všiml. A jdeme na to. Tak jo. Nevím vůbec kam jdu. To je jedno. Já jsem si vždycky myslel, že ty zelení jsou nepřátelé. Ale potom jsem přišel na to, že proč by byli hned takhle blízko hned na začátku, že jo. Tak jsem na nich vždycky střílel a potom mi to napsal vždycky do chatu. Byli jste spoluhráči, tak já byl úplně z toho, protože jsem vůbec nevěděl, co dělám vlastně. Tak, hned tady máme nějaký rošťáky. Tak mohli bychom sejmout tady toho rošťáka. Tak jo, jdem na něj. Zkusíme ho tam sejmout. Nějak levou mušku má ten tank. Koukám. Tak tady ty týpky bychom mohli sejmout. Tak ne. Tady se nám schovávají. A hele, tamhle. Jo, a ty mi lezeš do cesty, děláš si srandu? Tak to bychom mohli. Nemohli. Je tady nějaký týpek, kterého bychom mohli sundat? Není. Tady jsou samý. To taky nemůžem sundat. Tak jo. Tady nám jede nějaký týpek. A nevím proč, já mám strašně pomalýho toho tanka. Když vidím vždycky takový ty nejrychle. Jo, tak ten jí dostal. Ještě, pojď. Ne, a ty mi vlezeš do cesty, děláš si srandu. Kámo, ne. Jsem mu ubral zbytečně. Tak jo. Mohli bychom sejmout nějakýho ještě. Ne, ty mě tlačíš, ne. Mě tlačil dopředu. Ten tank je nějaký výdržnej, ne? Hej. Ne, dítě ejmou. Jo, tak to už bychom mohli dodělat. Toho už bychom mohli dodělat. Tak jo, dodělal ho on. Tak jdem na to. Jdeme tady všechny zničit. Bam. Já jdu za tím týpkem, protože já vůbec nevím, kam jedu, ale jsou tam a vyhrávají oni. Ne, my vyhráváme. Super. My jsme jich sejmuli 10 a oni
8. Jo. Jo, musíme jí obsadit území. Pojď, kámo. Tak jo, jdem na to. Tamhle ten tank se nám chce nějak schovat asi. Ale nepovede se mu to, protože ho tamhle ten sejme asi. Tak jo. Co je, proč ho nesejmou? Ty se ho bojíš nebo co? Co má za tank? Aha, teď měl 90 HPek. Aha, tak já tady radši. Tak, byl jsem tady úplně sám, to se mi moc nelíbí. To mě se střelila. Dobrý, no. Tak dobrý. Tak tady tu bitvu jsme prohráli na plný čáře, tě. Tak teď tady budeme chvilku sledovat nějaký. Pěkný tank. Tiger tank. No chlapče, na Tigera si ještě počkáš. Tak jo, pojď. To už máme jenom jednoho, jo. To není dobrý. Jo. Aha, jo, tak vyhráli asi. Jo, vyhráli. Tak první bitvu jsme prohráli. To je teda blbý. Hned tak a dostali jsme dost peněz. Tak a mohli bychom si trošku vylepšit tanka. Tak jo, co tady máme? Tak koupíme mu hlaveň? Nebo děl? Nevím. Co by se víc hodilo? Asi trojkovou. Jako já nejdřív koupím tu hlaveň. Koupíme i tady to. A kolik by to tak mohlo stát? Hodně. To bude stát hodně. To bude stát sakra hodně. 4040. Tak kolik to bude stát schválně? Ano. 4000. Jo, to máme. V pohodě. Tak jo. Dáme si tak zobrazit v garáži. Tak jo. A jdeme na to. Tady máme nějaký řidiče. Co to je? Jo. Jo. Tak jo, bitva. To nechci. Tak to. Já hlavně ani nevím, jak se to dělá. To je to. To jsem jako nikdy nějak nechápal. Co se to jako dělá? No to nic. To už tak pište do komentářů, co se tam dělá. Servis. To se dělá ze srandu. Tak nic, musíme jezdit dvojkou, no. Tak potřebujeme 5000. To není úplně dobrý. A tak to máme za chvilku, bych řekl. Tak jo, máme tady samý dvojky, což je v pohodě. A jedničky, no. Jinak dneska se mi stalo, že mě přizval do klanu nějaká desítka, mě přizvala. A já potom tam bojoval proti nějakým desítkám, takže z toho jsem nebyl 3krát nadšený. Jo, tady tu mapu mám rád, ta je dobrá, Tady máme hned také územíčka. Tak jo. Tak jedem. Proč nejdem? Jo, už. Dobrý. No. Proč ne? Proč nejde, je? Aha. Jo, už jsme to nějak rozjeli. Nešlo mi nějak jezdit, nevím proč.
Jak mě mohli trefit? Tak jo. Ne, ne. Tak tady to se hodně nepovedlo. Jak mě mohl zničit na tak málo rán? No tak teď nevím teda. Tak to jsme asi hodně v prčicích. No a když vyhráváme, ale zničili nás hned. To je divný. To nás zničilo na 3 rány. Alexandr. To musíme dát aspoň 4000, abych měl už na to 3, abych si mohl upravit. Teď má českou, Housenka se to myslím nějak jmenuje. Jo, Kolo Housenka. Aha. Tak jo. Pojďte hoši, už je zabité všechny. 7-7. To jsem teda zvedala, jak se... Jo, vedem. Zase vyrovnaný, to je vyrovnaný. Zase 10-10. 11-10 vedou. Pojďte, a teď to zase dorovnejte. Tak jo, už to dorovnávají. Ne? Tak jo, přepneme si na nějakýho jiný. Tady ten se tady kryje. To už jsem viděl už ale předtím, že se kryl a vůbec neútočil. Tady ten B už nás obsazují. To je v prčicích. Jinak můžete do komentářů napsat, co jinýho bych měl točit ještě za hry. V případě můžu natočit nějaký tutoriály. To je jen na vás. Kdyby jsem se dostal k těm 100 odběratelům, tak natočím nějaký velký speciál za to. Náš tank. No. Co ty tam kempíš, ty? Co ty tam... Jo, aha, on nám obsazuje tu. Pojď, Marku. Marku, zabij ho. Jo, už ho zabil, hezky. Tak tady to je nerozhodný teda. A když oni už nemají ani jednoho. Jo, vyhráli jsme, super. Super. Tak kolik dostaneme? 3900, ne. Ach jo. To se ještě furt nedost... Kolik stojí tady ten server? 5250. Ach jo. Ne. Tak jo. A dáme až ještě poslední bitvu. A potom bych to asi už ukončil. Tak jo, zkusíme. Tak jo, dáme si 2. Bitva. Jo. Těžký tank, střední tank, lehký tank. Střílhač tanků. Tak jo, nějaký to bude mapy, asi na tady ty, co? Dole. To je docela moje oblíbená mapa. Tu mám rád. Tak jo. Jdem na to. Bitva začne za 21 sekund. Jinak, kdybych chtěl vidět, přes co natáčím, tak je to přes Camtasia Recorder, který je fakt dobrý. Můžete natáčet, jak dlouho chcete. Tak jo, jdem. Nevím zase kam jedu za nějakýma klukama asi tady. Případně holkama.
Jo. Tady nejsme v Top Gearu. Tady jsme v bitvě o přežití. Tak jo. Ten tank je nějaký. Se divím, že se nemenuje Šnek nějaký nebo něco takový. Hej. Ne. Jo, už tam jsou nějaký kluci, to je super. Tak pojď. Jo, pojď, ještě jeden zásah dám. Ještě pár zásahů. Jo, tam je nějaký chlapec. Tak jo, pojď. Jo, pojď. Ty se tam také kempíš na nás. No, ne. Ty tam taky kempíš, jo? Teď odjíždíš, jo? Počkej, já ještě najdu. Tamhle seš, tamhle. Tamhle seš, vylez. Tak jo, tady je nějaká. Jo, tak to sejmeme úplně do pohody. Jo, tak to je naše. Tady to máme asi vyhraný. No, tak aspoň na ten konec to vyhrajem. Aspoň na ten konec to možná vyhrajem. Byl by to dobrý, jo. Tak jo. Tam má nějaký týpek, který se kraje. Ty, já mám tak blbej tank, že tak jo, sejmuli jsme ho, super. Ještě párkrát, jo. Ještě. Teď jsme ho netrefili. Ještě tě sejmem, chlapče. Jo. Sejmuli jsme ho. Teďka ještě tamhle nějaký týpek, kouká. On je pod vodou? Je tamhle, chlapče. Ty na nás taky kempíš. Ne. Jo. Super, pojď chlapče. Ne, vedle. Ne. Jo. Tak jo, super. To někdo taky sejmul, tady ten Gleb, Ego UA, nebo jak se jmenuje. Tak jo. Ještě někoho bychom tady mohli sejmout. Jo, tam je nějaký týpek, ten na nás tam kempí. Jo, oni jsou na svém pozemku. Tam jsou ještě týpek. Ne, vedle. To je ten s tím dělem. Jo, pojď ještě ho sejmem. Vedle. Jo, tak ten ho někdo sejmul. Jak nic ho sejmuli. Tak jo. Ještě někdo tady je? Ještě jeden. Ale to dřív obsadíme tu základnu, než ho zabijeme. Jo, tam je, tak ho pojďte rychle zabít, hoši. Zabijem ho. Jo. To vyplnul tady ten. Takže dobře. Nakonec jsme vyhráli. A já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like, nebo odběr, nebo napsat nějaký pozitivní komentář. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čus!